uvidíte, jak jsem zadu, ty. Jo,
Kolem sedmí? No kevky, pane Gencer. Později? Ne, později už ne. Půl sedmí? No, mě to naposledy jelo v červnu. Jestli to byl červen, teda. To byly prázdniny, ne? Teda před prázdninami. No ježiš, prázdniny. Ne, přesně to slovo. Máte rád prázdniny? Moc ne. Jako dítě jsem měl rád prázdniny. A teď jste v práci? On to ne. To ne, ale už jako prázdniny nemám rád. Prázdniny myslíte letní nebo? Letní! Letní jsou parádní. Jo? A zimní jsou horší. Zimní jsou na piču. Píču to vůbec neznám ani. Vy jste něco jako kot? Vy nemáte rád dámský pohlaví? Má. No. Já jsem na kokot. A vy jste na co? 37 schodů to jsem je. Mám rád dámský pohlaví, ale mýval je mýval, ale... No, mezi námi mýval je nebyl, ale... Vy radši teda preferujete zvířátka? Ale to, tak to ne, prostě samozřejmě ne, tak ne, že bych radši je... Surikata. Tak budi vždycky koukat. Vy co? Vládo. Dobře. 37 schodů to bylo sem. 37 schodů to bylo? Ano. Vy jste sem přišel po těch schodech. 37 by bylo. Kdyby jich bylo víc, tak byste nešel. Třeba, že já budu hrát party, víte? To bylo tady, bylo 120. Takže vy jste nějaký schodomil. Máte rád schody, kde jsou schody, tam to máte rád. Co takhle rozhledna? To musíte být úplně nadšený. Dobře, pojďme to hrdit. Na co vás můžu pozvat? Co vy jste si dalalo, lila? Co bych si dal? Dal? Co bych si dal, se ptáte? Nebo... No? Nevím, tak co, já nevím, z možného herce. Z jakého divadla? Z jakéhokoliv. Že vyžerete herce? Jo. Vás herci mají rádi? No tak, co to je jako za lásku, že jo? Já ten jaskaj! Smrdi! S tím souhlasím. Co vy? Vy asi divadlo na schodech, ne? Ne, tady na to... Tak. Krásný pohled to ty sto. Já mám krásný pohled? Ano, poté ne, tak to je. Za to ty vole, jste fešanda, ty vole. Víš co, keby si se ty pozrel do zrkadla, tak nic neodpověli. A, pozor ty vole. Pachytrolí je schoda, vole, a špídl. Tamhle vole přišel ještě nějaký magor s Láďou, ty vole. Já jsem přijel taky s Láďou. Jo. S Peťou. Jo. Se Zdendou. A! S Romanem. S Květou. Ty vole, Lenčí. Nějaká nemoc. Není nemoc. Jakože ne? Jsou všichni zdraví. Ale přesto s těma přijedeš? Už jsem přijel. Už jsem přijel. Nechal jsi někde jít cestou? No ne, tak Miluše, tato už se tak ta zažvala první. Potom Román, ten skočil pod Tatru, to by se to povedlo.
to jenom slyšel, no tak... Utěc pohem! A pozor, vyřešíte dopravní situaci. Máte zelenou barvu? Zelenou barvu? No, tak asi jo. Zelená vlna. Je to jedno, jakákoliv zelená červená. Zelenou. Dobře. Já když se budu dělat zrcadla. Ano. Když tam budeme vy dva před zrcadla. Už vím, co seš. Hlásíš na nové zprávy a praskla ti polivá voda. Jo? Kráčka by si to takhle nechala prdnout, co je to? Dám, já si prostě to nám. Pokračujte. Vy se díváme do zrcadla spolu. Můžeme někdy spolu se dívat do zrcadla? Ne, protože se spolu pozdělat do zrcadla. Víš, co mi leze najdec na nervy? Že furt někdo klope. Zaklope a otvoríš, že kdo nám dáme konuke teda z toho, a to bude aj jeb so mnou na zem potom. Myslíš si, že to nepání ty. Akože neuveríte, že čo je toto za doba, že do lesa ti prídu s vecami. Ponúka ti všetko nejaké kraviny, rozumieš, čo neba treba kúpať. Som aj som sa učesala zrazu a zás prascom na veľký rapický rád. Čo je toto? No kurva, nemyslíš, že ja som potreboval... Myslíš, že ja som potreboval uniformu? Ja vás pak seznámim s mým synem. On teďka noruje, ale... On pak jako přijde. Vy děláte s dírama teda. No, teď jo. Jsou to díry větší, že v nich jede vůz? No ne, to vůz, ježiš, to jsem neviděl. Když tam, vejde se mi tam ruka. Ale kam? Do ty díry. To je dobrá otázka. Vás jsem měl někdy na ruce? No. V ruce? No. V ruce? No. Vás můžu mít v ruce? Já mám tedy celou sluhu na tebe seru. Tebe můžu mít v ruce? To jsem měl? Ano. To je pak se ty krásky oči, tady stráš. Ty mě můžu mít v ruce, no tak zase no, akože můžeš ty mě chytit. Takže já tě musím chytit. Haha, potřebuju k tomu nějaký nářadí, třeba sítku. Pozri se, jak jsem drblá, tak já nevím, co se se mnou dělá. Protože má se také divné bolesti tuto. Co se tam dělalo potom, hej? Jsem do toho zakusla, to jsem drblá, a potom se je tam dost, kde je to doma. Je to, co tam se mnou oni robí, to já ti nevím povedat. Nějaká modelka na párty, ty. Já jsem to tak povedal, jsem dost vysoká. S tou jednou vozem. Jsi dost vysoká. Síčku, to bych věděl. Jednou jsem ulovil chobotnici na ponožku. Na ponožku. Dík, vole. A co takhle si chytil ještě na ponožku? No je, jenom tu chobotnici jsem do ponožky chytil. Chytáš něco na slipy třeba? Taky. Ještě sandál se dá chytit na ponožku, pak ti se úplně vypadla. Prej 3G, ty vole, to jo? Máme pokryto, ty vole, hovno! My tady s Láňou chodíme jako voda, ne, jo. Žádnej signál. Nabíječku, leda hovno, ty vole, nekoupíš tady. Vůbec. A, zelenou.
All inclusive! Ha, ha, ha! A nemá to zi! Ha, ha, ha! Co ty gej, ale 7T? Ale já to nevěděl.
ty máš svůj rybník. Hej, zelený. Ty máš svůj rybník. Čas, tantil. Modrou! Čapka to čepšku si do kruhu, to je zlepšené,
půjdeme do kasína. Jo! No. Zelená, modrá, vole, počkej, zelená, modrá. Ty vole, komodničky! Ruleta! Je to 37 a 627 bývá. Počítadlo! Počítáš věci! Počkej! Statistik! Já když slyším slovo počkej, to bych blil. Zajíc! Zajíc, jen počkej zajíci! Počkej zajíci. Šáp a zajít vrána, vole? Nosíš děti? Hezké vlasy. Vole, vím! Jsi, vole, mám, víc? Přemět! Ty máš kamaráda se mnou. Gorilu na klacku. Jo, no, takovou vycpanou vysušenou gorilu. Proč? Proč? Byli jsme na sebe zvyklí. A ty šusta... Pardon, ty chodíš s hobicema. Někdy jo. Neměl jsi nikdy nic hezkýho. Co? Neměl jsi nikdy nic hezkýho na sobě. Měl. Měl? Co vole, jsem měl sako, kaloty s půkama. Košily, ty vole, Volkmana. PlayStation se mě. Jsi zounár. Pomeje. Umělecky ano. Pomeje, vole, nemá už taky nic. Ty nejsi pomej. Nejsem. Vole, vím, měl jsi, a počkej, moment. Moment, nenávidím, moment. Měl jsi. Moment, hned jsme tam. Satanovo dítě. Omen! Vole, a má pošlipa, opět si myslím, že už tam měl si tohle, měl si tohle, měl... Vole, vím! A by ty žungle, v žungli. Co to chce vždycky? Tarzan! No, trochu jo. Tarzan! Pátek! Ježíš, pátek, to jsou jenom pověry, ty vole. Já si skočím do deovity. Je to leze na mozek. Vole, co jsi? Gorilu měl si všecko, tak on to nemáš. Ty víš v džungli. Tarzan. King Kong. King Kong neexistuje. Je ty? Psali jsme si, ale ty nebudeš vězit. Messner? Messner neexistuje. Jseš kupatej? Tak jo. Jsi se holil? No. A jseš v džungli? No nebo na kraji. Máš bylička. U lesíka jako by. No jako by u lesíka. Ale chodí ti tam lidi? No moc ne. Spíš jezdí kolem. Kolem tebe, ty máváš. Mávám. No nikdy. To tak jako někdy zamávají, sliby chyby ti vole, víš. Slíbím ti něco a nedodržím to a ty si z toho nic neděláš. Dělám. Ale jsi furt sám u toho lesíka. No, nebo jsi slíka tam ono. Vládu, ale Láďa nemluví. Ha, vole, já vím, vole. To není Láďa, vole. Ty jsi to Robinson. No, jinak. Jinak? No. Jinak jsi... Ten, co to napsal? Robinson, co jinak? Co ne, to by měl Robinson, ty má takovouhle sako a sukni. Z Karibiku! Pirá! Co pirá, ty vole? Gorila, vole, opice. No, něco jako Kruzo. Něco jako Kruzo, ale jinak. No. Český Kruzo. Nemo. No. Český Kruzo. Low price, něco taky sám.
Něco jako Kruzo sám, ale česky. No, trošku méně. Méně než Kruzo? No, trošku méně. Nebo méně sám? Trošku méně Kruzo. Jseš tady nějaký moc? Trošku. Trošku méně. Trošku. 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 Jsi troška? Trošku méně. No, no, no. Já to vím, jako je třeba Hrubnýprek, teda známe. Znáš Hrubnýprek? Jo. Co tam je ještě v tom středočeským, východočeským kraji? Sobotka. No, a takhle ještě ty hrady. Trosky. No. Jezdí na trosky. Trosky. Ještě je jeden chlápek na trosky. Na trosku. Tak je našel. Já chodím vole s gorilou. Jak je, ještě znáš točník? Točník znám. To je taky takovej podobnej. Já. No. Chceš? Já jsem trošky a točník, jo? Já jsem trošky a ne točník. Plečník? No, podobný. Ale spíš víc jako trošky. Troščík? No, troščík. Já jsem troščík, já tady mám nějaký kamarád. Troščík, co jsi to měl? Tak jsi to, ty jsi to skrouval. Já jsem troščík. Vy jste oba... Já, halo, halo, já jsem tady troščík. Pojďte se, já jsem troščík. Trošky a bába. Thank you.
Áno, v podstate, nudé toho sa to každopádne, nejako dá dokopy. Keď som na tých chalani, tak...